Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1307 linky R23 společnosti RegioJet ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 30 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín, bude na svém příjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 1307 linky R23 společnosti RegioJet ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 30 minut přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 31 minutu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5822 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd ve 12 hodin 39 minut přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 39 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1806 linky V41 společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 12 hodin 58 minut přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd ve 12 hodin 59 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1811 linky V41 společnosti České dráhy ze směru Kolín. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 56 minut, který dále pokračuje ve směru Ostroměř a Trutnov hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1811 linky V41 společnosti České dráhy ze směru Kolín. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 56 minut přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ostroměř a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 58 minut. Thank you.
aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5823 S2 společnosti České dráhy ze směru Praha a Masarykovo nádraží, pravidelný příjezd ve 13 hodin 17 minut přijde na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd ve 13 hodin 18 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 1306 linky R23 společnosti RegioJet ze směru Kolín, pravidelný příjezd ve 13 hodin 21 minutu přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem, Mělník, Ústí nad Labem Střekov a Ústí nad Labem Hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 22 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 5826 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd ve 13 hodin 39 minut, který dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží, bude na svém příjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5826 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd ve 13 hodin 39 minut přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 39 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách.